Znáte to, báječný večer před vámi a vy už teď víte, že to bude dlouhá a náročná noc. Jenže každý večírek jednou skončí. A ráno to přijde. Hlava jako střep, žaludek na pochodu a dušování se, že už to nikdy neuděláte. Tak tohle se vám s Easy Morning nestane. Šetrný produkt na přírodní bázi, který spolehlivě tlumí příznaky kocoviny, je tady. Zkuste to. Po konzumaci alkoholu sáhněte po Easy Morning a po báječném večeru může přijít i báječné ráno. Easy Morning nyní za jedinečnou cenu 299 korun. Navíc pokud objednáte telefonicky, dostanete poštovné zdarma. Více informací na našem webu a abych nezapomněl, pijte s rozumem.